Podíváme se na marketu, jak... Tam dává ty svíčky, ne? Ale proč? No, balo to jedno. Má samozřejmě není na tom kapluze. Ale dobré, že se točíme tam, že se mi to nemohle. Co to? Ne, to je pekáče ještě. Mouka. Vajíčko. Trouhanka. A syrová ryba. Polivka. Takže ale musíte dát přípitek, ne? Dej to na průči radši, ne? Musím musela tady přidat ještě jeden stupeň. No? Jo. Je to nebo ne? Není. Musíš tím... Počkej. To je někde jinde teďko. Pohybe a teďko. No, teď dej na půl. Sedm. No. Dobré? Ještě se naučím vařit na tom. Jo. Děličku, dneska jsou Vánoce. Tady máme to. Krásný věnce. Mají na tom vás stromek. A zvětší tady ty babky. No babina, to pojď se napáruje. Kde máme Matěje?